Ona i hned ráno vyběhla ze svého pokoje a okamžitě utíkala ke stáji. Nechtěla se zdržovat. Očekávala, že potká Kas, ale nestalo se. Pane bože, Kas, kde zase seš? A Naiva už byla zoufalá, protože Cassidy měla pokaždé zpoždění nebo někam zmizela. Přišlo jí to divné. Shaggy, kde jsi? Ach jo. Shaggy? No Shaggy, ty jsi utekla. A Naiva byla hned rozčilená. Shaggy požírala krásné tulipány u budovy. To nesmíš, slyšíš? A Naiva ji trochu pokárala, nasedla na ní a i hned vyjela se podívat, jestli tu někde není Cassidy. Měla jet s ní, ale zdá se, že se na ní vykašlala. Ach jo, to by přece Cassidy neudělala. Přemýšlela a Naiva, už se zimním oblečením na sobě. Všude bylo prázdno, Kas nikde neviděla. Ach jo, to snad ne. Snad jí něco neudělali, pomyslela a Naiva a rozhodla se vydat se na cestu. Tak jo, Shaggy. Musíme dojet až do Winter Manor. Tam by měla čekat naše mamka. Tak pojeď. Že by se z vás jeden zbláznil. Já se omlouvám, ale když vy jste byli takový tajemný v poslední době. Paní Edwardsová, já se omlouvám, ale o co vám tady vlastně jde? Vy furt někam odjíždíte. Sally, pochop, že do tohohle ti vůbec nic není. Je ti to jasný? Pardon, paní Edwardsová. Caitlin, proč jsi s ní? Co se děje? Mě z toho jde hlava kolem. Hele, je to trochu složitější. Musíme chytit jednu holku. Holku? Neříkám, že to má zase něco společného s Anaivou. Ano, přesně tak, Sally. Tak pojď tedy s námi. Síla se může hodit. No tak dobře, nedáváte mi na výběr. Hodná holka, jdeme. Ach jo, kde jsi, Kas? Hele, to je Layla. A Naivo, kde pak ty se tu bereš takhle brzy ráno? Ahoj Layla, no já jsem jela na výšku. Na výšku? Není ti v tom horko? A proč vezeš s sebou všechny tvé věci? Ale to jenom tak, já mě, kdyby mi byla ještě zima. Aha, nevadí, když pojedu s tebou. Promiň Layla, ale nevíš, kde je Kas? Cassidy? Ale to jsem neviděla, proč se ptáš? Ale jenom tak ahoj. Ne, já pojedu s tebou, Anaivo. Slyšíš? Ale já nechci, Layla. Ale chceš, pojedu s tebou a prostě hotovo. Jasný? No tak jo, tak pojeď. Ale pospěš si, nemám čas. No jo. Měla bys trochu respektovat mého koně. Ne si koukat na tu svou pomalou herku. Ale moje herka není pomalá, to tvůj kůň jede pomalu, Layla. Říkám, že bys ho měla respektovat. Ale tak měla bys zrychlit. Pojeď. Ano, Anaivo. Jej. Zdravím tě, Anaivo. Vazdárek. Čus, elfe. Proč mi tak říkáte? Ahoj, Layla, ty seš tu s ní? Jo, jsem na výšku. Tady jí máte. Layla, to byl tvůj plán? Abych zastavila a... No a jak jsi myslela? Co po mně chcete? Co chcete? Caitlin, řekni jí to. Ty si myslíš, že nás jako jen tak ošálíš, jo? Caitlin, ty máš... Jo, je to magická kočka, tak se třeba podělej, mně je to jedno, ale dál už nepojedeš. Nepojedeš do Winter Manor, je ti to jasný? Tady vládneme my. A tak to prostě bude. Takže jak jsi sem zase přijela, tak zase odjeď a dej nám pokoj.
Tady to jsou problémy mezi náma a tvojí mámou, takže vypadni. No tak, co? Lajlo, ty nic neřekneš? A proč bych měla něco říkat? Tvé a najpůl, jak jsem říkala, to je mezi váma. Caitlin. No tak a najvo, snad jsi to nemyslela, že to nevíme. Víme všechno. Je ti to jasný? A tvá máma je moje sestra, takže si to koukej uvědomit. Tak to prostě je. No to si děláte srandu, paní Edwardsová. Ty krása, najvo, ona je ještě tvoje teta. No to jsem nežrala. A najva stála jako opařená. Nevěděla, co má říct, když zjistila, že paní Edwardsová je její teta. Ach jo, pane bože. Můj život se úplně obrátil na ruby. Ale, děvčata, snad si nemyslíte, že mě takhle zastavíte. A měla srdce až v krku. Ale rozhodla se zkusit projet. Ale, kam pak? Nikam nepojedeš. Hle, holky. Řekli jsme, že nikam. Buď půjdeš s námi, vrátíš se do stáji a nic se ti nestane, nebo už Cassidy nikdy neuvidíš. Sally. Ach jo. Dobře, tak já pojedu s vámi. Už kvůli mě, Akas. Vy máte tu podělanou kočku. Klidně si ji vemte. No to snad ne. To... Caitlin mi tu kočku vážně dá? No to snad není pravda. Mami, já už toho mám dost. Oni by nám jen takhle nedali tu kočku. Ale však já je donutím. Protože se fakt moc zlobím.